první pokus jako pohanci, je dobrý. Druhý pokus jsem si nechával zahladu na 50 kg, takže po úpravě číky bude doměřit 2 minuty a poté je závodní nastoupí ke svému druhému pokusu. Na 55 kg základu se připraví Jiří Kůňka s Lokomotivichem. Thank you.
zvyšuje svůj základ na 78, to znamená na 72 by nám měl nastoupit František Polák. Polák zvyšuje na 74, to znamená, že nám na 72 nastoupí Stanislav Pažďorák ke svému třetímu pokusu. Takže Čínka je udělená a Pažďorovi běží minuta. Na 74 kg se připraví František Polák. Pro
Kultur, připraví se Petr Danč, Maník Sokolov. Thank you.
bez dvojí pokus na 93, my naložíme 92. Pro základní pokus Tomáše Vyhlita z Hamzeho. Vláčík Jurgena spírá Tomáš Vyhlit, SKV Vaníka Mířov, Martin Schreiner se spraví. Do konce první třetí skupiny nám zbývá posledních 5 pokusů. Thank you.
plus prvů, který dnes víme. Tomáš Vikrent, SK Vyhraní Velkýřov.